Chceš jít s námi hrát? No, já nevím. Jo. Super. No, Shazzy má hříbě a je šťastná. Nechápu, na co narážíš, já přece nejsem Shazzy. Ale vždyť ty se skoro s nikým nebavíš. Jaké máš přátele kromě mě? Je to naprosto super. David ho zítra přiveze a můžeme začít trénovat. Myslela jsem, že chápeš, jak se cítím. Už si to nechci zopakovat. Jela jsem se podívat na Gastona. Jo tak, neboj, však ho uvidíš na Meradéru. To jo, ale... Myslíš, že se na něm taky projedu? Gastone, zase závody? Promiň. Nemůžeš si dávat pozor, ty mimino. Jet? Kdo to je? No, já jsem upřímně ráda, že Amanda nejezdí žádného jiného koně. Asi bych se pak cítila odstrčená. Tak jo, Emma, můžeme vyrazit? Já jenom vidím, že nejsi šťastná a chci, abys byla, záleží mi na tobě. Můžeš kurně dávat pozor na cestu. Rozhodně nelituji toho, že jsem ti Gastona půjčila. Myslíš, že ke štěstí mi pomůže to, když tady bude zase někdo takový, jako byl Pegas? Je to pro mě hodně osobní a už jsem nevydržela o tom s někým nemluvit. Ale nechci, aby se o tom dozvěděli všichni. Ale je to mnohem lepší než minule. To jsem ráda. Já jsem tam teda minule nebyla, ale holky říkaly, že se na to nedalo koukat. Jak se nám mohla celou tu dobu lhát? No, jenomže snažit se nikdy úplně nestačí. Já děkuju, že jsi mě vyslechla a že to někomu neřekneš. Musím za ní nebo se zabiju. Ty asi nevíš, jak je těžké na to vzpomínat. A ještě k tomu, když ti to někdo v jednom kuse připomíná. A chci po tobě, aby si s tím prošla znova. Že to není pravda. Je to pravda. Milý nám lhal. Vím sice, co se mezi vámi stalo, ale jsem si jistý, že to s tebou myslela dobře. Za mámou? Jenom jestli nějakou máš. Cože? Šime, jak můžeš něco takového říct? Nemůžeme jí věřit. Já prostě nevím, co mám dělat.